dneska jdem natáčet. Jo, OK. Takže jsme prostě v Albertu. Dneska je prostě večer, takže zítra natočíme, jak jdeme někam do prdele. Nevíme, jestli se máme najít s kamarádkou. My tady cestujeme, si můžeme koupit, co chceme, jako my máme jako, nevím. A už do peněz. A třeba tohle, paní si koupíme. Paní. Tak cibulku si dáme, ne? Lidi, kmín, to byl na zvonkách. Na zvonkách byl kmín, pan kmín. Víno si dáme, ne? A tady má čokolitík. Tady máme čínský polívky, takže takže tady máme tohle. Tady jako dobrou. Jsme si koupili něco, jaký Oreo, krásan, nebo co to byla za čupka. Já nevím, už tomu říkám, to zrovna čup. Ne, oni tady nemají to, co jsem chtěla. Tady měli tu tady mají, to prdele. To je ten nejdražší bere. 30, to je levný, ne? Buď job, ne? Máme 2. Počkej. Máme 2 do prdele. Good job. Co ukázat? Se ptáte, tak mám pačkory. No ta jsem měla rád tady. Co? Vysvětlit, co to je, jako To je hezký. a jako tu pusu má trošku jakoby nakřivo, jako nějak nahoře, nemá vůbec obličej, jako třeba tady ten chrálí kokos. Takže jdeme si vybírat další jamůnky. Jdeme na to, hoši. Tam má nějaký slaný věci. Já miluju slaný věci, chápeš? Ne, tady má slaný, ne? Slanůstky. To je Mají tady i bramburky. Tady si jdeme po ty bramburky. O, třeba tady. My god. Já vám potom natočím i druhý díl, jak budete chtít. Třeba tady to za 30, akce. Já nechci, budeme jít spolu. Já nechci jet dvoje. Budeme jít spolu. Jaký velký, jaký ne, velký, dobrá. Je za 50, pajda, stačí nám. Dělá si to dát vystředy. Jo, řeknu, že to stojí. To snědl. A to jsou ty samý. Jo, ale to je dobrý. Kaprisoník. Však máš pití, krávo. Já musím kaprison. No, já tě vezmu taky. Za chvíli nám to kočí, takže na pokladně takhle vypadá náš košík. A ukážeme vám, jak to vypadá v druhém díle.